Tak bych chtěl říct ještě na začátek tohohle pack openingu, že svět .cz nám zaslal na streameček pro content. Tady tyhle dvě velké tinky, jedna oranžová, jedna modrá, ještě jsou myslím další dvě barvy. Plus jeden booster box. Jsou to karty z minulé sezóny, nový za chvilku budou vycházet. Tuším nějaký druhý týden v srpnu. A mám pro vás i kodíček M10, mají tam všechny fotbalový, hokejový a tak dále karty, mrkněte na to, mají tam toho takoby FES hodně, mají tam nějaký ty PSAčka a tak, e, samozřejmě euro a tak dále, to co ještě nemáte tak teoreticky, jako můžete tam zkusit vyhantit a s tou 10% slevičkou si myslím, že pro vás je to výhodný. Jsem domluvený, že nám potom poskytnou i nějaký věci z té nové Premier League sezóny, takže dejte si tady tuhle stránku do záložek a určitě v budoucnu využijte, pokud budete nakupovat, tak, tak u nich s kódem M10. Šel bych prvně na ty tinečky. Chlapci, tak jdeme na to. Modrá tynečka, Co může být uvnitř? Modrá tynečka, co může být uvnitř? 10 peků, jedna limitovaná karta, jeden Golden Baller a jedna online coin karta. Tak, ukaž mi to. To je celkem velký člověče. Golden Bowler, limited edition, online. To nepotřebujeme, to dám pryč, tohle si nechám. A, kámo, 10 pekos, ježišmarja toho je. Šest karet v jednom balíčku je. Celkově je k dostání 468 karet. No tak pojme. Sheffield United. Basic Hurricane. To je vlastně ještě minulá sezóna, takže máme nějakou poslední kartu člověče ještě ze Spurs. Edward Nketia. Louis Cook. A Kieran Trippier. Kámo, ale tak toto je hezký. Kámo, co to je? To je tak hezká karta. WTF? Tak já nevím, jestli jsem někdy viděl hezčí kartičku. Gabriel Magaleš Kolosus. Next level Phil Foden. Dynamo Joao Palinha. World Class Jake Dukure. Powerhouse Diego Carlos. Rhys Norrington Davies. Tak to je co za chybu v Matrixu. Kámo, jak můžeš mít dvě stejné basic karty za sebou? VTF? Co to je? Cold. Kolosus Gabriel Osho. Ale pozor, první karta z Chelsea tady na nás vykoukne. Hotshot Carlton Morris. Scott Twin. Top Keeper. Jordan Pickford. Max Killman. Bernardo Silva Playmaker. Soli March. Game Changer. Na to si počkáme jako poslední. Ultrasonic. Anthony Robinson. Lineup. Manchester City. Precision, Ben Chilwell. No, nevím, jestli Precision je úplně jako ta nejlepší edice, kde mít jako Bena Chilvela, protože asi očividně Panini nevidělo First Touch, čili ho. To by bylo teda z těch Basic Packů a ještě nás tady čeká limitovaná edice. Ješ, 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 Maria. Chlapci, Les Ferdinand, legenda. No a Golden Bowler. Tady tyhle karty jsou fakt jako vyloženě hezký. Ty se mi jako strašně líbí. Golden Bowlera už máme my tomu a už máme Kunkua. Tak kdo to bude teď? Oli Watkins. Golden Baller. Ale jo, mají to pěkný. Jako fakt jediný až na ty prostě čísla, to tam je jako pěs na voko, to tam je fakt jako navíc. A takhle, když bys si to odmyslel, tak ta kartička vypadá tak hezky. Tak, to samý. Jedna Golden Bowler, jedna limitka. A 10 peků po šesti kartách. Uh, Ariel Ace Oliver McBurney ale kámo dívej se na tu chybu toho tisku prostě co má zase přes obličej Ariel Ace Ethan Pinnock uh. next level Virgil van Dyke. world class Luke Shaw powerhouse Louis Dunk oh la la trofej premier league Game Changer Zarouri a na 4, 2, 3, 1, kámo, co to tady vymysleli, ne? Ono to teda jako vyšlo ještě předtím, než uh, ta sezóna nebo ty přestupy se uzavřely, jo. Ale Kepa, Reese, Silva, Fofana, Chilwell, Chukwuemeka, Enzo, Sterling na kamku, Mudrik, LK, Madueke, RV a a Havertz, STčko prostě. Pascal Gross, Neto. Playmaker Bruno Fernandez. A no, můžeš mít jakoby i jako v té special edici, jakoby v tom insertu i v basicu, jo. No, A má ten Odegard má hezkou kartu. Next level. To pozadí je pěkný. Precision trend. No tak, ale pocem. Ultrasonic. Michailo Mudrik. Tak, uh, co máme tady? Ještě nám chybí otevřít z té tinky limitovanou edici. V té předchozí jsme měli tady Lese Ferdinanda. Ta ne? Na, ne, není. Co by tam dělal tadič? Vypadalo tak, tadič na první dobrou. Oliver Norwood. Jako to teda je velký elko oproti tomu, že jsme tam měli předchozí toto. Toho Lese Ferdinanda. Nikoho prosím, koho nemám. Už máme Kunku a už máme Mitomu, už máme Vodkince. Paníny pro prosím. Prosím, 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 prosím. Prosím. Ale... Golden Baller Bukayo Saka. Ale jo, tak jako dobrý člověče. Jdeme na to, jdeme na to. Máme tady Boosters Box od Premier League Season 23 lomeno 24 od Svět kartiček. Za což jim vřele děkuji. A jdeme otevřít nějaké bomby pecky. A teoreticky v každém balíku je 6 karet, you know the drill, Vidíte hráče Spurs? Bučíte. Vidíte hráče Arsenalu? Bučíte. Vidíte hráče Liverpoolu? Bučíte. A nebo vidíte hráče Tottenhamu? Bučíte. Manzidi. Jack Grealish. Ice. Ice, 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 Jack Grealish. Josh Brownhill. Playmaker Jorginho Frello. Powerhouse Max Kilman. A? Přesně tam byl ten, který ho nechci. Newcastle Beach. Ben Chilwell, Precision, Ariel Ice, Ace, Ace, teda, Ace, ne Ice, McBurney, Jose Sa, Top Keeper, Aston Villabech, Future Star, Alejandro Gaspacio Garnacho. On má pěknou kartučověče. Raz, sí, Raz, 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 Rahim The Dream, Playmaker. No to nevím, je super playmaker. Počkej, sestava Manchester United, kdo ho nechal vařit? 4-2-3-1, Dalot, Varan, Lisandro, Shaw, Casemiro, Eriksen, Bruno, Antony, Sancho, Rashford. world class, Jake Dukure. Game changer, Anas Zarouri. Club Batch, Manchester United. Lineup, Newcastle, je? tohle je ta hezká karta Rodrigo Colossus tohle je moc pěkné moc pěkné přátelé ještě jak se to takhle jako pití a točí nádhera Sajd Benrahma sí, Míša Bormev, Powerhouse Ayer Hot Shots, Carlton Morris, Top Keeper Ederson. Boo! Game Changer Demarai Gray. World Class Ilia Zabarny. Jordan Clark, Dynamo. Aston Villa Beach. A tohle je taky hezký. Rush. Ježíš, to je pěkný. To je hezké. Playmakers Bernardo Silva. Future Stars Rico Lewis, takhle dva hráči si ty za sebou. Emiliano Buendia. Dynamo Joelinton. Kamá, strašně se to drobí. No tak, Buldas, ty slavíš. Tomáš Souček Kolosus. Buldas, ty absolutně slavíš. Ty kráso. Tohle je karta minimálně za 50 tisíc korun, ano ty slavíš prostě. Precision, Ivan Perišič. Beč Evertonu. No tak počkej, ale tak tady slavím já. Beno a a Mě právě zajímalo. Jako oni to nedělají, ty podpisovky Premier League. Až od té nové sezóny budou mít pro nějaké podpisovky. I když počkej, já jsem taky nějakou podpisovku vytáhl. Ultrasonic, Kaoru má. Game Changer za Roury, Kam kolik Game Changerů je? Aspoň. Na poslední dresu Kristopelis. Olise, Game Changer. Yes, Chelsea Batch. Neto? Ultrasonic mi to má, ale počkej, co je toto? Pra pěkně. Fire Richardson. World Class, Christian Romero, to no, tak to určitě World Class. Top keeper Emiliano Martinez. No jasný. Kamar, design mají fakt pěkný. Ice Thiago Silva. Playmaker Bruno Fernandes. Ben Chilwell Precision. Tovka. Gabriel Ošo z toho ale tuším už máme tady v této verzi. Koho ale nemáme je Fire Jadon Sancho. Liverpool Batch, Powerhouse Diego Carlos, zase kámo ten McBurney Ace, Max Kilman. Počkej, a co je to to, ale divej! Limited Edition, Signature, Danny Welbeck, kámo kód. A tak přeci jenom tady jsou nějaký ty hard sign. Jako je to tam krásně jako natištění, samozřejmě jako asi to nějakou hodnotu nemá, ale minimálně jako to vypadá hezky prostě ta karta no. Má je z toho úplně jiný vibe čověče.